V Severní Koreji zadrželi na 8 hodin tým z pravodajské stanice BBC, včetně reportéra Ruperta Wingfielda Hayse. Dnes byla skupina dopravena na letiště a musí zemi opustit. Podle BBC se Severokorejcům nelíbilo, jakým způsobem Wingfield Hayse informoval o jejich životě. V Severní Koreji se, připomeňme, právě koná sjezd vládnoucí korejské strany práce a Pchjongjang kvůli tomu povolil vstup do země asi stovce zahraničních novinářů. Zpravodaj BBC v KLDR natáčel před sjezdem, doprovázel tříčlenou delegaci laureátu Nobelovy ceny a korejské úřady ho zadrželi v pátek. 8 hodin strávil u vrchu, musel podepsat omluvné prohlášení. Dnes ho i s produkční a kameramanem deportovali a podle BBC byla KLDR nespokojená s těmi reportážemi, které vysílal o životě v Pchjongjangu, protože se jí zdály neuctivé. Neuctivé zpravodajství o severokorejském vůdci je považováno za největší prohřešek. Z vlastní zkušenosti mohu říct, že v KLDR není až tak složité dostat se do problémů. My jsme tam natáčeli loni v říjnu při oslavách výročí vládnoucí strany. Na každý tým dohlíží průvodce, který sleduje, co natáčí a co říká. I nám mnohokrát hrozili, že nás pošlou domů jen proto, že jsme točili v podstatě běžné věci, ruch na ulici, vojáky pracující na stavbách a podobně. Na tento druh záběrů je KLDR velmi citlivá, nepřeje si, aby ven vycházely žádné záběry vojáků v uniformách. A my jsme teď ve spojení s Michalem Vodrážkou, analytikem Asociace pro mezinárodní otázky. Vítejte, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Prosím, pane Vodrážko, já když budu citovat to toho vyjádření, které vedlo k tomu, že tým BBC musel opustit Korejskou lidově demokratickou republiku, tak zde čtu, že jejich tedy natočené reportáže obsahovaly zkreslená fakta a skutečnosti. Můžeme to nějakým způsobem přeložit, co to v očích režimu znamená, zkreslená skutečnost? Tak v podstatě ten problém asi spočívá v tom, že novináři z BBC natáčeli něco, co natáčeno být nemělo, to znamená nějaké záběry, které nebyly určeny k natáčení. Obecně ta novinářská práce v Severní Koreji nebo režim si představuje tak, že bude natočeno jenom a jenom to, co si režim přeje, aby novináři, respektive publikum těchto novinářů, vidělo, cokoliv jiného je z hlediska jaksi orgánu KLDR problematické. A takže to může být de facto cokoliv. Když jsme slyšeli před malou chvílí kolegyni Barboru Šámalovou, tak to tedy skutečně může být i běžný život v ulicích. Byť se tedy očím Evropana nemusí zdát ničím znepokojivý, závadný. Přesně tak. Problematické může být třeba focení nebo natáčení tržišť, která jsou formálně nelegální, ale reálně v Severní Koreji existují od poloviny 90. let. Zmíněni byli ti pracující vojáci. Já jsem se jako ještě dítě v Severní Koreji dostal do problému, protože jsem vyfotil zaparkovanou stíhačku MiG na letišti a také, přestože jsme tehdy byli, jednak jsem byl dítě a druhá jsme byli jaksi zpřátelená země, tak také film z fotoaparátu byl zadržen a prostě bylo nám jasně sděleno, že nikdy nic vojenského nefotit. Tak pokud máte tu zkušenost z období, kdy jsme tady ještě byli spřátelené země, dá se popsat rozdíl třeba mezi novinářskou prací tehdy a dnes? Jak vlastně běžné je to, že dnes zavítá mimo už zmíněný tedy sjezd strany práce do země západní novinář, nebo dokonce existuje vůbec nějaký stálý korespondent západních médií v Severní Koreji? Jak to je? Myslím, že v Pchjongjangu je minimálně jedna tisková kancelář mezinárodní agentury, myslím, že to je AP, teď si nejsem jistý, jestli si to pamatuji správně. A je celkem běžné, že tam novináři jezdí, stejně jako tam má Česká televize korespondentku, která zazněla. Ale co se lišilo před tím rokem 89, bylo, že tehdy tam tu zemi navštěvovali převážně zpřátelená média, kde nebyla nějaká snaha, jak si natočit Severní Koreu takovou, jaká opravdu je. Zatímco teď většina těch západních médií tam jezdí s jasným cílem ukázat, jak si proniknout tím oblakem nebo tou mlhou propagandy a ukázat Severní Koreu takovou, jaká opravdu je, a z toho plyne ten jaksi věčný boj mezi
režimem a jeho propagandisty a novináři. A když už tedy mluvíme o podobách propagandy, já tady budu opět citovat tedy vyhoštěného Wingfielda Hayse, který byl na návštěvě dětské nemocnice a tvrdí, že mu všechno připadalo jaksi tedy připravené, naaranžované, že tam neviděl lékaře ve službě, děti vypadaly, pokud to tak v uvozovkách mohu říct, podezřele dobře na to, že leželi právě v nemocnici. Můžeme tomu věřit, že skutečně tedy režim markíruje tyto události, tyto skutečnosti i instituce, aby tedy byl viděn na západě v lepším světle? Je to velmi pravděpodobné. Podobně jako u nás je PR důležité, tak v Severní Koreji je důležité také, akorát, že podobně jako jiné bývalé komunistické režimy, propagandě ten stát věnuje zbytečně nebo z našeho pohledu nesmyslně velké úsilí a množství prostředků. Takže to, že tam mohli dát nějaké dětské herce místo skutečných pacientů a prostě snažit se ukázat se v co nejlepším světle, nelze vůbec vyloučit. Pojďme prosím ještě krátce k té zásadní události, která se odehrává stále ještě tedy v Pchjongjangu, sjezd vládnoucí strany práce. Už jsme tedy slyšeli v průběhu minulých dní a hodin jeden ze závěrů, že by tedy Severní Korea měla posílit svou jadernou obranu. Čekáte ještě něco více od celé události, anebo už je to maximum, co se může k západním uším dostat? Tak asi ty klíčové věci té, řekněme, bezpečnostní oblasti už byly řečeny, to znamená, Severní Korea se považuje za jadernou mocnost, ze svého pohledu dosáhla velkých úspěchů při testování jaderných zbraní jejich raketových nosičů. V realitě jsme viděli, že ty rakety středního doletu, o kterých se řadu let spekulovalo, jestli jsou schopny někam doletět nebo ne, tak příliš daleko zatím schopny doletět nejsou. A já bych interpretoval ten proslov Kim Jong-una tím způsobem, že jaksi už Severní Korea nebude jednat o jednostranné denuklearizaci, ale je připravena s ostatními jadernými mocnostmi jednat o tom, že celý svět by se měl vzdát jaderných zbraní. To znamená, když to přeložíme, nebo prostě už jaksi zdá se zbytečné trvat na tom, aby, nebo Severní Korea odmítá jednostranně se svých jaderných zbraní vzdát. Na druhou stranu asi těžko čekat, že by ostatní státy uznali za jaderný stát nebo za jadernou mocnost. Analýza Michala Vodrážky. Děkujeme. Hezký den přejeme. Díky vám také. Naschle.